Minuta s encyklopedií. Herold. Původně poslové, hlasatelé, vyjednávači či vyhlašovatelé válek, kteří byli zároveň znalci v užívání znaků a organizátory ceremonií, se nazývali heroldi. Jejich úřad vznikl zhruba ve 13. století. Samotným heroldům příslušelo právo nedotknutelnosti a oni osobně nikdy ve válkách nebojovali. Jejich příchod byl ohlašován trubači v livrejích a s praporci na nástrojích. Heroldi měli svůj úřední oděv zvaný tabard, klobouk či baret zdobený péry, řetěz s odznakem úřadu kolem šíje a v ruce zdobenou hůl či žezlo. Združováni byli v takzvané heroldii, v jejímž čele stál král heroldů, kterého jmenoval sám panovník. Každý herold měl své úřední jméno zvolené podle názvů zemí, prvků, znaků a řádů. Tak herold císaře Fridricha III. Měl úřední jméno Německá říše. Skotský král heroldů byl lev a v Anglii vykonávali heroldský úřad podvazek, modrý plášť či padací mříž. Minuty s encyklopedií pro vás připravuje internetová encyklopedie www.cojeco.cz.